Čavas Bimbas lidi, zdraví vás Čech a pak našeho 11. nebo 12. partu na hru World of Warcraft město v Pandaria. A já vás tady zdravím z Outlandu. Blades Age Mountains. Ano, a já jsem si na poslouchky, super. Takže máme za úkol zabít takovýhle pindíky. Já si jich strašně bojím, protože jsou strašně zlí. Ale já jsem... Opa! Kill. Kalhotky berem. Protection berem. Nasadíme. Tak jo, tak si to pustíme. Pojď, pětlit. Jinak rozjedu letvě na lolko. Jenomže mě se stala taková kravina, že já hnedka, jak jsem dotočil tu informačku, tak jsem dostal ban. Úplně za nic, prostě odpojil se normálně ze hry na konci a vyplo mě to, že mám ban. Já si říkal, nějaká kravina, to se nemůže stát, tak jsem to jakože zapnul znova. A opravdu, dámy a pánové, dostal jsem ban za to, že se odpojil, přitom jsem se nějakých 24 hodin neodpojil. Já jsem o něco našetřenil. Jinak kdybyste chtěli toho Griffina jako já, tak dohromady potřebujete něco málo kolem 500 goldů. Abyste si koupili řidičák a povolení k lítání, že jo. No to není nic levného. Žádná levná záležitost a na Griffina level 80 potřebuju dohromady 9000. Takže sranda, na mě teďka útočí zadu drak. Killing Sprint. Super, majská za gold. Berem, dáme. Ping ping. A kill. A dobře, já jsem OP. Ještě potřebuji jednu tady tu kravinku, ten Crystal Fire, protože ostatní questy, co tady jsou, tak jsou jaksi bugly. Protože nevím, kde udělat ten test, tu dvojku. A ten třetí čas absolutně nevím, jo. Tady je prostě, podle mě to je buglý, protože tady mám takové něco udělat. Nether Drake X, odevřu to, ono se to rozprskne a zase dobře. Chtěl by to nějakého bossa, nějakého mounta. A toto tady asi neseženu. A nevadí. Dobrý, mám zaplý mikrák, dobrý, nemusím se strachovat. No, zabijem tě. Nemáš mi chodit do cesty. No, roztání křídelka, no jo. Víci za gold, šorujem. Ještě jedno, kde je ten kravý burgul, až tady jsi. A bulu! To je zlek, co? Tak jo. Jak vidíte, tak nemám zrovna málo poisonu, jenomže já už jsem jich asi 50 rozdal. A nevím, co s ním má, protože jako já jsem tak OP, že nepotřebuju už ani absorb. Hele. Tady to vypadá nadějně. Tak ne, no. Čau z Bimbas. Takže, tady máš ty pindíky. Oh, level, děkuji ti. To jsem rád, hele. To je velice zajímavé. To je velice zajímavé, to že já to tebe vemu, děkuji. A to daleko? To je jednička. To je tohle, to určitě, ano. Super, takže já se běhnu tady ke kováři, koj. Takže Bimbas. Podám tady ty obyčejné věci. No, zase tak obyčejní nejsou, a tak co já s ním máš, jo? Do aukce, ok, dám to do... Hele. Hostý scanner. To je velice zajímavý. Úvaha, jak skočit do polis. Pardon.
Takže jak vidíte, jo, já se nepodívám na ten spell, co to je za spell. Takže shadow formu. Ústý, co to? Oh fuck. Him of hope. Když se to restart. Mana 2% with nervy. Low mana friendly party. No. To je super, to by nám mělo, myslím, doplňovat manu. A ještě něco. A to já teďka řešit nebudu. Takže dorazili jsme na místo, dorazili jsme na místečko. Aaaaaah! Šikana! Shadow formu. Pojď, pojď. Ukaž se, chlape. No, ale ježíš, co? Čumíš. A je pink. You have no target. Jako to mám použít target, jo? Tak jo. Fuck. Co to je? Jo, po mně jdeš. Jak tě načasujem? Je to nefunkční, je to nefunkční. Je to velice nefunkční, you are too far away. Kliknem na to. You are too far away. Tak to zkusíme, ho shodím absorb, protože mě tady šikanuje. Když to udělám, tak to neudělá absolutně nic. To neudělá nic, což je OP. Wow. OK, OK, tak zkusíme jít takhle sem. A udělá to pilolink. Nic, jo, nic. Což je další kastrén jde splnit, ale jako jsem 66. Tak půjdu expíti do nové země. A přemýšlím, jestli půjdu k Illidanoi nebo nahoru. Jakože dolů nebo nahoru, nebo k Illidanoi. Tady by mělo být sídlo toho Illidana, bývalý, ale já se přemýšlím, že bych mohl jít sem. Protože to je i blíž, takže já půjdu tam, no. To je dobrý nápad. Je velice dobrý nápad, úvaha jak skoč do pole. Tak se tam vydáme. Nahoru, nahoru, běž. Ne? Oh, fuck. Tak leď. Moment, je tam líták. Je tam líták. Jak se tam proletíme? A to odsaď. Doufám, že nejsi drahý, kámo. Tak, kde a za kolik? Area 52, oh yeah. Já se napiju. Oho. Myslím, že... Pardon. Jinak, kdyby vás to zajímalo, tak jsem v gildě... Sakra. Ne, jo, tady gilda CZSK Hermy. Je to tak akorát pěkný, zajímavý a líbí se mi to. A teďka mi to přidává 25 speedů, když lítám. Nebo by mělo, nevím, jestli to dělá. Ten buff, samozřejmě. Ale nevím, zase mi, že tady na tom lítám. Jo, teď přidává to. Jo, to je shadow damage. Fuck. Ale to je pěkně, pěkná ve země, docela se mi to líbí. Takže už vím, co tady je. Tady je určitě battleground na jakoby tady tom biomu. Area 52. Jo, a tady máme důkaz, že jakoby vidíte tady toho mounta, který je klasický u hordáků, tož v Kalimdoru. Já nic psát nebudu. Zůrak. Takže to znamená, že tady, když nemáte zaplé PvP, jakoby, tak na vás hordy asi nemůžou. Což je strašně moc overpower. Jo, vidíte tady prostě klasika u hordáků a máme to jako kamarády. Big Bizer. Ela, to je ústý, to je ústý.
Undead. A jelikož tady ta země až odlevlu jedno větší než jsem já. Hele, tady nějaký trainer, co to je za trainer? Engineer. Ale tady jsou nějaký bucharovi. Takže v podzemí určitě někde. A takže já se tady budu určitě expit. Vyexpím tady aspoň něco. WTF Baron? Tak to jo, tak to jo. No a já se s váma tím loučím. A ještě přemýšlím, že bych vám tam mohl pustit nějakou krásnou písničku. Vím vás. Pardon, překlik. Looking through the window.